Dá na YouTube. To musím vlastně točit v hanečku. Tá mrcha. Úplně zbytečný papír, škoda. O, vás nějaký poškozený. Nechci lehký, ale moc výkonně nebude. 65 decibelů. Tady je barometr. Hej, jestli tam bude napsané, že se to má ještě napustit tlakem, vole. Tak spánská je prázdná. A možná bude prázdná. Počkej. Kde si to kouření? To pivo si jen. Skupný kameraman, vole. Furt natáčí jedno místo, ale nemůže natáčet nic. Zpětky od tabáku, ty vole, furt nějaký mluvení. Stůl taky z Teska. Tak se to zapojí do piče. No. Tak co to máme za vergo? Větší motor je ani tým v praxi. Vstupím ten pojebaný gábl. Moc se teda nepřidali s délkou. Co máme za úraje? Anglicky, německy, no tak jdeme v piči, tak si stále ani nepřečtem. No, solovky, jak jsem si mohl myslet. Tak se plní tlak. Jasný, bo. No je prázdný. Píče, kolik tam stres dával ty volický. Stříbary, vole, já nevím, kolik jsi tam dával, kurva. No, logicky by bylo se podívat do návodu. Tak, Tesco, no to je mi jasný, že to je Tesco. Pumpa vodna, no, to z polsky všecko. Nic, nic, nic. Prošlo to testem a to je nějaký rozsypaný čaj, nevím, zase kdo to podepisoval. To tam je tak blbě napsaný. Kotel listu tady ještě bude. Servisní křížek, no to bych chtěl vidět, vole. Si Tesku něco servisovat, vole. Tam prodavačka to šroubová, to nebude dlobat. Křížka proudí do tohle, no to je český. No zase do polsky. Kurva, to je polština, fune. No nevím, jestli tak to vyráběl v Polsku. Pompa van gazalina. To kurva je. No a použití, no, to je mě jedno. Dítě odosmívat. Dítě odosmívat, to nemůžu použít. Jo, budu dávat sací kod na to, nad hladinu, vole. A nedávat úplně k hladině. To je mě jedno. No, tady bys to potřeba rozdělat, vole. No. Spojka, to má nějakou spojku, vole. Jo, to bude rychlo spojka jako hadicovka. Takže nějaká, že tam zahradíš platy, ne? Aha. Zase čumí soused, vole. Vlastně tak už se těší, co bude. Jo, tady. Zapnutí dlaku. 1,4 baru. To měl být. Já nevím, kolik se tam má dát do tlaku, ty vole. Jako udar lingu jsme dávali kolem 3 baru. Myslím, co jsem bábě foukal. Můžu zase nějaký rozcípaný čaj. To zapneme a uvidíme. To zhoří nebo nezhoří. Piče, izolátor. Tesco spojky taky kvalitní. Možete colka, ty tu colka, ne! To není colka, kurva, tak budu se koupit ještě redukci, no. Nic zemí spoločně nebylo. Já se v píči. Já budu ještě kokot zhánět redukce, vole. Tam ti čuráci mohli přibalit, vole. Nemohli, vole. To je píču, vole. Možná to je nějaký zaspojevaný karton, vole. Hovno. Čuráci, vole. To je v píči, vole.
zrušňovák. Tady je taky zbytečné. Tak zašroubujem. Takže bude ještě druhý part, protože já musím koupit redukci. A kurva, to nějak probíjí, vole. No ještě sprchu, vole, stavu. Fajn, 80 barů, ani. To není 80 decibel, ani za piču. To trochu zavzduchu. A nemusel dělávat. Kde je sací, kde je vysávací? Vlastně on to bude tlakovat ještě tu nádobu. Uvidíme, to tady trochu podsabrá. Že to není do expansky asi. Že bych musel pozjišťovat, kolik se tam dával baru. Že mu vzajím některé rukce, vemu kurva. No, vyteče to. Vyteče na elektroniku všecko, vole. No. Jo, konstruktéři byli piče, vole. Taka ústup trochu. Bohu, co to udělá, neudělá, ale ježiš, teď se to podsabralo celý, vole. Ale se to možná jede. Nevím. Čekám, že to začne proběhne vyjazovat i stíč, jako. Ty vole, to má tak půl baru, vole, ne? To je pěkná sračka. To je z dodolnosti. No nic, no. Když to neprobí, tak je cajk asi, to asi to funguje v pohodě. No takže ještě bude další part, až koupím nějaký redukce pojebaný, vole. Já jsem nejde zajít solka, já si myslím, že tam je 3/4 normálně. Čurácí, vole.